Kladenským rytířům se daří, vyhráli 4 utkání za sebou a jen jedinkrát v sezóně nebodovali. Kladnu patří 3. příčka v ligové tabulce a je v těsném závěsu za vedoucí Slavií a motorem České Budějovice. A právě motor vyzvou zítra od 18 hodin rytíři na svém stadionu v Kladně. Než se tak stane, tak já můžu ve studiu přivítat teď do našeho propršeného úterního odpoledne hokejového hosta a tím je útočník Jan Rudovský. Honzo. Dien. Jan nebo Honzo, co máš radši? To je jedno. Víš, někdo si potrpí jako, že na Honzu, někdo na Jana. Jak ti říká maminka? Jendo. Jendo! Takže Jenda. Jendo, ty máš lví podíl na úspěších týmu, si druhým nejproduktivnějším hráčem a daří se ti rozhodovat zápasy. Dostal ses do té správné pohody a provozní teploty, protože tvoje forma podle výsledků jde nahoru. Jo, tak teď se mi trošku daří, já jsem v létě nějaký problémy s imunitou, takže jsem toho moc nenatrénoval a teď se jako trošku to dostávám a to možná mi trochu pomohlo, že hru vlastně s Ádou a s Vítěm Bílkem, takže jako myslím, že v pořádku. Letos se ti povedly 2 husarské kousky, začnu tím prvním. V Ústí nad Labem si v jednom utkání nazbíral 4 kanadské body, když si asistoval u 4 branek a to se málo kdy povede. Kdy se ti to povedlo naposledy před tím Ústím? No já myslím, že jde v juniorech, no. V Ačku ještě asi ne. Maximálně loni jsem dal vlastně hat-trick, ale 4 body to jsem ještě mladý, no. To si pořád, kolik tě? 28. Celkem už 5krát se o osudu zápasu rytířů rozhodovalo v samostatných nájezdech. 3krát je rytíři vyhráli, no a to se dostávám k tomu druhému husarskému kousku tvému, že všechny 3 vítězné nájezdy si rozhodl ty. Cítíš se jako specialista na nájezdy? Trénuješ nájezdy nějak extra? Nějak extra ne, ale tak vyšlo to jako nájezd, mám naučený, to jako je automatizovaný, ale že bych nějak jako víceméně to trénoval. Já se vždycky rozhodnu, když tam přijedu a to 3krát změním a pak to tak vyjde. Jsou nájezdy i o nervech, jde o bod navíc, jde i o vítězství jako takové? Jo, tak někdy to o nervech je, ale já si to nepřipouštím, jako buď ho dám nebo nedám. No. A máš velkou ránu, protože když jste hráli hokej proti hokejbalu, tak si měl nejtvrdší ránu, největší rychlost, 182 km za hodinu. No, a víš o tom, že je povoleno jenom 130? To vím, no. My si, Honzo, ještě pustíme si písničku a pak si budeme povídat, tady mám hromadu otázek. Co jsi vybral za song? Robin Schulz. Sugar. Jan Rudovský, host úterního deštivého odpoledního vysílání. Já tady mám zajímavost, která se k tobě váže. Na webu rytířů probíhala fotosoutěž. Já tam měl taky jednu střeleckou fotku a jak jsem se dozvěděl, hlasování fanoušků vyhrála fotka s názvem Létající ruďák. To si ty na vysvětlenou. Jde o veleskok Jana Rudovského při děkovačce fanouškům. Spousta fanoušků se pak přela, jestli by si dokázal přeskočit branku. Všechny fotky jsou na www.rytiri.cz, i to, jak střílím to tričko z toho dělat. Dokázal bys přeskočit? No, nevím, já jsem se trošku rozjel, jsem se nějak moc rychle. A nebolelo to? Jo, trochu to bálo, pak ještě nepohnul se zádama ještě. Byl takový tvrdý do mantinelu, sám mě to překvapilo. Je to vítězná fotka, je to dobrý. Dokladná ve středu přijede kvalitní a zvučný soupeř Motor České Budějovice, takže čeká vás, rytíře, určitě těžký zápas a fanoušky, především kvalitní hokej. Těšíš se na Motor třeba o něco víc než na jiné soupeře? Jo, určitě, tak s Budějovicema se hraje jako dobrý hokej, protože ty hraje hokej, že jo, to je potom, to se hraje úplně jinak a podle mě bude padat i dost gólů, nebo doufám na naší sítě. David Stach tady minule prozradil, že v kabině probíhá typovačka na počet diváků. Kolik typuješ ty, že přijde zítra na tenhle atraktivní zápas ve středu? No, já už minule typoval jako dost, ale já jsem se utrhl. Seknul. Tak já doufám třeba 2800. Doufám. Ještě jeden tip, nebo spíš odhad po tobě chci. Bude s Motorem teda padat, když jsme to říkali, málo nebo hodně gólů? Budějovice jsou totiž nejlépe střílejícími a vy naopak nejlépe bránícím týmem. Jo, tyče je dobře, tak my asi máme tu obranu lepší a oni to moc neobrání, tak doufám, že hodně gólů a že dáme my. Doslechl jsem se o tobě taky, že jsi milovníkem psů, prý máš dokonce nějakého šampiona čtyřnohého, se kterým jezdíš na výstavě. No, co máš za pejska? Máme bulteriéra, objíždíme teďka s ním výstavě. To je bojovník? Není to bojovník, je to mazel. Jo, je to mazel, jak se jmenuje? Je to mazel Bír. A jaké výstavy? Jako v tom, jak vypadá, nebo agility? V tom, jak vypadá klubu, jako výstavy, postavy a... Máš k němu techničák? Jasně. Nebo pak štěňátka. Máš ho na ruce, jak koukám, že nemám ho na ruce, kérka ne. Tady. Nemám. Jak se jmenuje ta tvoje kérka? No, tak tam toho mám víc, jako... Jo, no tam spravedlnost. Archanděl spravedlnost. Jan Rudovský byl naším hostem, já ti držím palce. Ať to tam lítá zítra do brány Českých Budějovic. Díky za návštěvu. Děkuju.